Ahoj, vás tam u mého dalšího videa, tentokrát je to teda video o mém pátém měsíci těhotenství. Na jednu stranu to utíká, na druhou stranu to neutíká, neučím. Těším se na každý ultrazvuk, co má nastat, těším se na každý screening, těším se na každý milník, který překročím, na každý týden, který překročím. Těším se, až budu miminko držet v ruce a těším se na porod. A těším se, až budu nakupovat babičku, což už mám v plánu vlastně teď, protože jsem 6. měsíc. No, takže co se týká 5. měsíce, tak se uvádí, že je 17 plus 5 až 21 plus 6. Takže s váma projedu od 18. týdne zase miminko, co se změnilo a tak dále. Tak, miminko vypadalo takhle, ukážu vám ho jednou, protože pak je vlastně stejný většinou. Co teda bylo v 18. týdnu, tak měl 14 cm, 190 gramů. Dítě trénuje dýchání pomocí plodové vody a hrudník se mu pravidelně zvedá, jako by dýchalo vzduch. Sluch dítěte je nyní vyvinutý a dítě dokáže mnohem jasněji slyšet zvuky zvenčí. Tvoří se myelin, ochranný obal nervových vláken. A to je všechno v 18. týdnu. Ještě vám můžu říct velikost. V 18. týdnu to byla velikost granátového jablka. Potom teda v 19. týdnu bylo miminko stejný, mělo v průměru, samozřejmě to jsou průměrné hodnoty, 15 cm 240 gramů a byl tam mázek, kůži dítěte nyní pokrývá mázek, bílá ochranná hmota, která v děloze chrání kůži před poškozením. Dítě už nyní vypadá skutečně jako dítě s proporčně odpovídajícími končetinami, podkožní vrstvou tuku a jasnými rysy obličeje. A pokud čekáte holčičku, má už polovinu všech vajíček, se kterými se narodí. Takže to je 19. týden. Budu vám tady dávat ty obrázky ovoce, protože já si z toho vždycky vyjedu, takže vám to tady vždycky jenom hodím. 20. týden už má miminko 25 cm a 300 gramů. U dítěte se nyní rozvíjí pravidelnější spánkové návyky, kterých si možná všimnete. Pokud čekáte chlapečka, jeho varlata se začínají sestupovat do šourku. V této fázi vývoje dítěte je většina energie vynakládána na váhový přírůstek. Dokdy jsem říkala 22. týden, myslím, jsem říkala. 21. jinak miminko teda už vypadá takhle, doufám, že ho vidíte. 21. týden už má 26 cm 360 gramů. Pohlaví děťátka lze nyní určit pomocí ultrazvuku, nám ho teda řekli, ale už ve 13. týdnu. Dřív ještě. No, ne, ve 13. týdnu asi. Dítě si nejspíš v děloze často cucá palec, zívá a kope. Na hlavě dítěte vyrůstají vlasy, rysy obličeje jsou již utvořeny. No a ještě projedeme ten 22. týden, protože tím to vlastně končí, což je 27 cm 430 gramů. Kůže dítěte je zvrásněná, má narůžovělou barvu a je stále průsvitná. V kostní dření děťátka se tvoří krvinky, které dosud vytvářela pouze játra a slezina. Rysy obličeje, přestože dítě většinu času prospí, už dokáže mrkat. Vyvinuty jsou také řasy a obočí. No, takže to je všechno k miminku. Jinak teda v tuhle tu chvíli jsme na velikosti lilku a ten lilek je až do 24. týdne. Tak, co se týká mě, já to budu číst z toho těhotenského deníku, který jsem vám ukazovala už minulý měsíc. Jinak teda, myslím si, že to je nějak posunutý. Teďka je konec dubna, no cca konec dubna a já vlastně končím ten 5. měsíc a od kdy to bylo? Od 18. týdne, tuším. Takže od 18. týdne tady mám napsáno, že pokračuje vývoj zejména mozku a tvoří se mozková kůra. Dítě také získává svůj jedinečný otisk prstů, tvoří se mu vnitřní ucho a zdokonaluje se sluch. Už slyší hlas maminky, tlukot jejího srdce a zvuky ze svého okolí. Pozor na hlasitý zvuk, může ho i vylekat. Miminko váží 150 až 200 gramů a měří 14 až 15 cm. Co se týká maminky, tak je tady napsáno, že
Budoucí maminky, obzvláště více rodičky, již cítí pohyby svého miminka. Prvorodičky můžou cítit svoje pohyby později, většinou okolo 20. týdne. A začínáte přibírat na váze. Já jsem přibrala, teď jsem teda 22. týden a přibrala jsem 2 kila. Ale tím, že od začátku těhotenství jsem vlastně 14 kilo zhubla, takže ještě stále nejsem ani na té váze, na které jsem začínala těhotenství. Takže jsem vlastně nepřibrala nic, ale od toho druhého trimestru jsem přibrala 2 kila. Co tady mám já za poznámky, je, že jsem v pořádku a že mi začalo bříško růst ze dne na den a přišel čas na těhotenské oblečení. To je pravda, teď už nosím jenom těhotenské legíny. No vlastně jenom těhotenské legíny a čekám, až přijde období šatu. Tak, 19. týden, hlavička miminka nyní tvoří 1/3 z délky těla. V ústech dítěte jsou vytvořeny základy mléčných zubů. Kůže plodu začíná vylučovat krémovitou mazlavou látku mázek, to jsme říkali už. No, to už jsme teda říkali. A co se týká s maminkou, v souvislosti se zvětšující se dělohu a napínáním svalů a vazu, můžeš pociťovat bolest pod bříšku nebo na bocích. Plod už vnímá tvůj režim, proto dbej na zdravý životní styl, který je spojen také s pravidelným pohybem a spánkem. Tak to jsem měla, že mě to táhlo na bocích a tak mě to jako plo a bylo to nepříjemný. A jo, mám to tady napsaný, občas cítím pnutí na bocích. No, takže to byl 19. týden. Ale to byly takový týdny, kdy se toho moc jako nic nedělo, já jsem stále čekala na pohyby. Minulý měsíc jsem říkala, že čekám na pohyby, tak to se vlastně dělo i v tuto chvíli. 20. týden po vytvoření základů vlasů v předchozích týdnech dítěti začínají růst první vlásky. Kůže je nyní o něco pevnější, rozvíjejí se smysly a miminko reaguje nejen na zvuky okolí, ale třeba také na chuť plodové vody. U holek je již ve vaječnici vytvořena zásoba vajíček na celý život. Jinak teda, jak už můžete vidět, tak my teda čekáme holčičku, máme to 4x potvrzený, to znamená, že u porodu se snad nestane překvapení. My jsme si holčičku přáli, takže my jsme šťastní, i kdyby to byl chlapeček, tak bych byla šťastná. Určitě bych chtěla druhý miminko chlapečka, takže mě to bylo jedno na jednu stranu. Co se děje s maminkou? Gratulace, si v polovině těhotenství. Máme za sebou polovinu. Což je neskutečný, ale furt tam ještě ta polovina druhá je před náma a začíná to být náročný, ale k tomu se všechno dostaneme. Vrchol dělohy dosahuje až k pupíku a nyní i prvorodičky mohou cítit pohyby, které jsou zpočátku vnímány jako bublání nebo lechtání. Já jsem asi nějaký bublání nebo lechtání cítila, ale nevěděla jsem, jestli to jsou pohyby střev nebo co to vlastně je, nebo jestli to je miminko. To znamená, nedokázala jsem to rozpoznat. Takže je možný, že jsem ve 20. týdnu cítila nějaký pohyby, ale neudokázala jsem si to srovnat s tím, že je to miminko, nebo přirovnat. Mám tady napsáno, že jak se tento týden cítím, zvláštně, jako by mi něco chybělo. Je fakt, že jsem měla asi týdenní období, kdy, tady mám ještě napsáno, mám každý den zlé sny a pocity strachu. Kdy jsem měla opravdu zlý sny, pocity strachu, úzkosti, nebyly to deprese, nebyly to depky, ale opravdu jsem byla taková, něco mi chybělo, nešťastná, neúplná, měla jsem takový jako pocity strachu a nevěděla jsem z čeho. Myslím si, že to souviselo hodně s tím, co se ve mně všechno měnilo. Mě teda pomohlo se z toho vyspovídat, mluvila jsem o tom se svou mamkou, s manželem a opravdu si myslím, že to bylo tím, že vlastně ten strach tam je. Změní se vám život, celkově úplně se vám přetočí život. Ještě je to moje první dítě, to znamená vůbec vlastně nevím, co mám očekávat. Budu s ním už celý život, že jo? Takže si myslím, že tady vznikaly ty úzkosti a pocity strachu, jestli to vlastně všechno zvládnu, jestli budu dobrá máma a tak. A bylo to spíš podvědomí. Jakože já jsem si to do hlavy nepřipouštěla, ale v tom podvědomí to bylo a proto jsem měla takový pocity, že mi něco chybí. Každopádně já o tom mluvím z toho důvodu, že hledala jsem si to na internetu a je to normální, nejsem jediná, kdo to má, takže jestli tím trpěli, jestli tím trpíte, opravdu je to normální a mě pomohlo si o tom promluvit s někým. Říkám, jak s manželem, tak s mamkou jsem o tom mluvila, takže tohle mi pomáhalo. 21. týden, dítě má stále dostatek místa k aktivnímu pohybu, má již také svůj režim dění a spánku, má dokončený vývoj očních víček, řas a obočí.
V mozkové části se jasně oddělila šedá a bílá mozková kůra, poliká velké množství plodové vody a vyvíjí se trávicí systém. Co se týká maminky, mohou začít objevovat křečové žíly v důsledku utlačování žil v pánvi, zvětšující se dělohou. Zkus při sezení zvýšenou polohu nohou nebo spánek na levém boku, ano. Spousta žen také trpí bolestmi zad, obzvláště v oblasti bederní páteře. Bolesti zad trpím, ale není to nějak drastický. Je to opravdu jenom, jako jo, trpím bolesti zad, ale není to nic úplně strašného. A mám tady napsáno, že jsem cítila první pohyby princezny a dokonce už i tatínek. Bylo to na narozeniny manželový mamky. Večer, když jsme si lehli, tak jsem vlastně něco už cítila, jakože tam něco je. Už jsem šla spát a říkala jsem si, ty vogo, to není možný. Manžel už spal. A já jsem si říkala, ty vogo, to není možný, to je fakt takový, jak kdyby mě něco koplo zevnitř. A dala jsem si tam ruku a opravdu mě kopla do ruky. Jakože fakt dost, šlo to nádherně cítit. Takže vlastně první pohyby jsem zároveň cítila i na ruku, takže to bublání a lechtání mi pak došlo, že vlastně byla ona, ale neuměla jsem si to spojit. A zbudila jsem manžela a kopla ho taky do ruky a bylo to úplně kouzelný, bylo to fakt krásný, ještě tím, že jsme to mohli prožívat spolu. Teď už kope každý den, ještě furt je takový jako malinký kopání, na ruku to cítím, ale je to takový prostě jemňoučký kopání. Když tam tu ruku mám, tak jako kopne pěkně, jde to hezky cítit, ale říkám, je to ještě takový jemňoučký kopání, roztomilý, hezký a stále si to ještě užíváme, nebo já si myslím, že si to budu užívat určitě do konce, ale užíváme si to s manželem, vždycky když začne kopat, nejvíc to je teda večer, tak jako tam dáváme ruku oba a je to strašně hezký, no. Takže to ale jsem měla až v 21. týdnu a říkala jsem si, jestli nejsem vadná, protože placentu mám klasicky na zadní straně, ale všechno je v pořádku. A mám tady poslední. 22. týden, obličej dítěte je již vytvořen a vypadá tak, jak by měl vypadat po narození. Podvíčky se začíná vytvářet a barvit duhovka, vyvíjí se smysly, konkrétně hmat, mozek pokračuje svém vývinu, zvětšuje svůj objem a vznikají nová nervová spojení. V tomto období budoucí maminky můžou potrávit kromě otoku také křeče v nohou, převážně v noci. No, a jinak to je všechno. Co se týká ultrazvuku, byla jsem na ultrazvuku u svojí paní doktorky, kde jsme dostali 3D fotečku, ale teda naše miminko je nefotografický, schovává se, takže já si myslím, že tam vůbec nic neuvidíte. Každopádně tady má tuším hlavičku, tady má ručičku, já na to špatně vidím, takže nevím, tady vám to ukazuju dobře. A tady máme vlastně ještě ze screeningu obrázek, kdy tam takhle malá leží a takhle má ručičku. No a tady mám vlastně ještě poznámky ze screeningu, ale nebudu to číst, protože vlastně všechno bylo v pořádku, takže není potřeba to tady všechno přečítat, všechno bylo v pořádku. A pak jdeme až na 3D screening a ještě, no a pak na další vyšetření samozřejmě, na gynekologii chodím každý měsíc. No a to je asi za pátý měsíc všechno, ono se toho moc nedělo, říká, mě fakt jenom trápily tady ty pocity. Dále mě trápilo, no jako, ty zlý sny, občas se mi už se mi blbě spí, takže už budu objednávat těhotenský polštář, ale jinak jako jenom tady ty pocity spíš jako mě nejvíc trápily a radovali jsme se z prvních pohybů, no, takže to bylo to hezký. Ukážu vám ještě bříško, protože to roste. Nejenom bříško, jo, to jsem chtěla říct, nejenom bříško, ale i prsa. A co se týká prs, tak už se mi spustilo mlezivo, nebo kolostrum, nebo já nevím, co to je. Každopádně už jsem měla fleky na tričku, mám fleky na pyžamu, ještě nespím s podprsenkou, není to tak strašný, to tričko dám prostě vybrat. A je to dobrý, ale přes den už jsem měla jednou ty vložky do podprsenky, ale zatím to stále udrží podprsenka, jakože zatím to neprosákne na tričko. Takže to ještě si jako do podprsenky nedávám, měla jsem to jednou, ale zatím to je docela v klidu, potřebuji furt čůrat, to jsem si na to vzpomněla teď, protože zase potřebuji čůrat a je to úplně normální v poslední době a jinak asi všechno.
No, teď už můžete teda čekat videa o výbavičce, asi doufám, že vás to bude bavit, protože já se na to těším strašně moc, až se s vámi podělím o výbavičku, strašně to baví vybírat a nakupovat a tak, takže se hrozně těším. A ukážu vám teda to bříško. Takhle vypadá bříško. Já mám teda zhrnutý ty legíny, ale takhle vypadá teda bříško, já si to nebudu dávat dolů, já nemám ráda, když se ukazuje břicho, ale no, takhle. Takhle teda u nás vypadá 22. týden. Mně přijde, že oproti jiným holčinám mám bříško menší, ale rozhodně to neporovnávám, protože každý má bříško jiný. A vůbec by mi nevadilo, kdybych měla malý bříško, jo? Aspoň to nebudu jako nějak tahat. No a to už je všechno. Uvidíme se teda u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.